Musíš nahlas, jo? Tak jdem. Racing. Petra. Bologna. Petra. Bologna Racing. Baník. A ještě jedna záběr na moje Ještě bychom tady, já tady nějak nenatáčím, já tady tak budeme záběr. Boty, jako jo. Všechny záběry budou končit na moje boty. Dobře, co chvíle, jo. Řekni Řekni nám ještě něco, tu píseň. Kterou? A co jste mě učili? To ne. A dívej, tam prostě natočí, jak tam běhají. Kde ta tady běhá? Jdeme. Mají hokejky. No, tak Verda. Racing.